Zdravíčko přátelé, vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát se mrkneme na vaše oblíbené vychytávky z AliExpress. Doufám, že se těšíte, že si tady tohle videjko užijete. A ještě než se na něj vrhneme, tak nezapomeňte se na mém Instagram, za který odběr, zvoneček a jaký milý komentář. Nezapomeňte mrknout i na můj merch, čímž mě můžete podpořit a samozřejmě mít i něco zajímavého, hustého, frajerského. No nebudu to dále protahovat, vrhneme se na to. Jak už jste si mohli všimnout, tak jsem si dneska dala paruku a to z toho důvodu, že my tentokrát budeme začínat obočím. A já nesnáším, když nemám upravený obočí, ještě tomu na začátku videa, takže tím to můžu aspoň trošičku zakrýt. No a na obočí jsem si připravila tady tento set 3 Fix. Každá má jiný odstín, prodávalo se to naštěstí v setu, že to bylo jakoby výhodnější a tak. Aspoň budeme moct přijít na můj vhodný odstín. V podstatě by to nemělo být nic extrémně zajímavého, zkrátka a jednoduše jsou to normální fixy na obočí, akorát by měly být teda ultra tenký. Ty samotné fixy nevypadají vůbec špatně, ten design je celkem hezký a mrkneme na to. Jo, to nevypadá vůbec špatně. Hodně mi to připomíná fixu od Berryem, kterou mám fakt hodně ráda. Jo, ty odstíny jsou skvělý. Mají i celkem příjemnou vůni. Použiju odstín hashtag 4. Asi vám to nic moc neřekne. Věřím, že když tím budu dělat obočko, že se mi tím podaří udělat opravdu hezký čárečky. Vůbec neumím dělat čárečkovaný obočí, jo, abych pravdu řekla. Ale dost dobrý, se mi líbí. Opravdu tím jdou hezky doplnit ty chybějící chloupky. To vypadá opravdu moc hezky. Myslím si, že můžete porovnat, že to namlavané obočko vypadá opravdu dobře. No na té levé straně mi to samozřejmě tak hezky nejde. Ale i tak je to dobrý. Co se mi líbí u téhle fixy, tak je to, že pořád maluje, že se nezanese od make-upu, že zkrátka pořád jede, pořád překrývá ten make-up, nenabírá ho. Což strašně často dělají fixy na obočí právě s pěnovou špičkou a ty pěnové špičky já prostě nesnáším. Prostě vždycky je s tím problém a vždycky je to za chvilku špinavý a nemaluje to. Obočko se mi dneska líbí hodně. Samozřejmě chce to nějaký švih, já vůbec neumím ty čárečkovaný obočí, většinou na to nemám nervy a udělám to zkrátka, že si spíš to obočí jako vymaluju. Ale jelikož testujeme tenkou fixu, tak jsem chtěla to dneska dodržet. A jdeme na další vychytávku. To tady mám Fantastic Blusher. Je to zkrátka tvářenka. Co se mi na ní líbí je to, že má dvě části. Na jedné straně je barva a na druhé štěteček. Rozhodla jsem se přijít rovnou ke tvářence z toho důvodu, že bych tu tvářenku ráda využila i třeba na oči, abychom to ještě nějak ozvláštnili. Na očích ještě něco budeme dělat, tak aby už tam ten základ prostě byl. No, tvářenka vypadá celkem zajímavě, produktu je tam, dá se říct, dost. Spíš se bojím toho odstínu, který je hodně do růžova. Štěteček je celkem sympatický, měkký. Tak jo, jdu na to. Já nevím hlavně, kolik toho mám dát. No, myslím, že jsem toho dala hodně. Není to špatný. Já teda zrovna nejsem fanda krémových tvářenek, protože já nikdy nepoznám, kolik toho mám dát tak, aby to nevypadalo prostě blbě. A přijde mi, že mám už z toho kartáčku dodřený obličej. On je sice měkký, ale tím, jak ty štětinky jsou krátký, tak prostě tlačíte, že jo? Je to prostě tvrdý takhle samo o sobě. Radši bych si asi nosila tvářenku normální a zvláště teček než takhle duo. Ale jako je to zajímavý nápad. Tak já dám trošičku na oči, jenom tady takhle na kraje. Co na to říkáte? Zajímavá věc, není jako vyloženě špatná, spíše to o mojí vlastní pohodlnosti. Samozřejmě bylo by lepší, kdyby to bylo od normální značky, ne z AliExpressu, a plus kdyby tam byly trošičku delší štětinky, aby nebyly tak prostě tuhý tím, jak jako je to krátký. Jinak já asi nikdy nebudu zrovna fanda krémových tvářenek. Samozřejmě, klasicky vám říkám, nepoužívejte kosmetiku z AliExpressu. Ano, já na svá videa to dělám pro své vlastní nebezpečí a spíš pro vaše pobavení, než bych jako fakt to chtěla používat. Jdeme se mrknout na další vychytávku a to tady mám něco, co jsem teda měla ještě předtím, než to teďka začalo frčet na TikToku. A celkem to mě to překvapilo, protože když mi ta věc přišla, tak jsem si řekla, ježíš, to vypadá tak strašně lacině a odporně, že se mi to ani na mě nechce použít. A ono to pak začne frčet na TikToku. No,
Tak a teď se podíváme na sponzora tejtohle videjka. Acer mi poslal na vyzkoušení tady tento rostomiloučký notebook vytvořený z recyklovaného materiálu. Acer Aspire Vero, takže šetrnější k životnímu prostředí. A nemusíte mít strach, i samotný obal je vytvořený z recyklovaných materiálů. Že to není jak třeba brčka, to je plastový obal. Co je na tomhle notebooku super, je to, že má několik režimů pro energetickou úspornost. Takže zároveň jako tím i šetříte a chápete. Nejvíc je vytvořený tak, aby jeho oprava byla co nejjednodušší, a to i jeho upgrade. Notebooček má výdrž 7 hodin a je opravdu hodně lehoučký. Tím pádem se hodí například na cestování nebo do školy. Nechybí mu ani USB-C Thunderbolt. Přihlašovat se do něj můžete i obyčejným dotykem prstu. Moc se mi líbí to, jak notebook vypadá, že zkrátka není nějak barvený, je to takový strašně jednoduchý a hezký. Jinak moc hezky se na něj kouká, nejenom na design. Acer moc krát děkuji za půjčení notebooku a za podporu tady tohle videjka a my se vrátíme zpátky k vychytávkám. Je to tady tento highlighter. Neříkejte, že to nevypadá strašně, vypadá to absolutně tak jako jak ta nejlacenější věc na planetě. Když prostě jdete někam na tržnici a tam jsou takový ty úplně nechutný make-upy, tak přesně tak to vypadá. A lidi z toho udělali na TikToku trend. Tak jo, my zkouším na ruku. Jsou tam takové hodně decentní třpytky. Hodně mi to připomíná tady tento flakonek z Actionu, který je jako skvělý. Jo, a asi v něj mám větší důvěru než tady tohle. Vlastně i stejným způsobem jako ten flakonek, tak používají lidi tady tohle. Já to nejprve použiju jako teda ten rozjasňovač, jak si myslím, že se to zkrátka použít mělo. Je to takový hodně decentní, ale na mě je to slabota na highlighter. Ale tady třeba nikdy nepíšou, že to je highlighter. Na těch stránkách to psali. Myslím si, že neuvidíte absolutně vůbec nic. Tak a teď se pokusím to použít tak, jak to používají na TikToku. Chytnou a cvrknou do toho a ono vás to má prostě odpitkovat. Vůbec to na mě nedoletělo. Fuj, to strašně smrdí. Fuj, ne. Ne, nepoužívejte to, ježiš, to je úplně odporný. Fuj, ten pach a jak to jako vletí do nosu a ježiš, fuj, nepoužívejte to, je to hrozný. Kupte si radši tady tohle z Actionu. Takže nic. No jako jsem celá odřpitek, ale nejsem si jistá, jestli to jde vidět na kameře. Ani to podle mě nehází takový ty pěkný třpitečky, jako když hodím tady tohle. No nic, jdeme se vrhnout raději na další vychytávku. A to tady mám linky alias lepidlo na řasy. Jsem na to zvědavá. Vypadá to celkem lákavě a ten nápad se mi dost líbí. Vezmu ty nejjemnější řasy, co mám, zkrátka abych měla jistotu, že to bude držet. A při té příležitosti si tady ukážeme další vychytávku. A to jsou tady tyto tyčinky? Zkrátka jsou to držátka na řasy. Přijde mi to absolutně geniální. Vy si na to takhle krásně přiděláte ty řasy a když máte nějaký look, přiložíte a zjistíte, jestli se vám k tomu ty řasy líbí nebo ne. To mi přijde absolutně skvělý a využívám to už nějakou dobu, jo, upřímně. Protože hned, co mi to přišlo, tak mě to strašně zaujalo. Je to skvělý. Si teda vytáhnu tady tyto řasy, také to na to přiložím. Nádhera. A přiložím jen k řasám a hned vím, jestli to k tomu danému looku se bude hodit nebo ne. Prostě miluju to, tohle je absolutně geniální. A jdeme na ty linky. Takže jako první, já to vyzkouším na ruce, jestli to vůbec funguje, jestli to drží a tak dále, ať to nedělám třeba zbytečně. Ono můžete vidět, že třeba na ruce teďka mi ty řasy úplně moc nedrží. A někam mi spadly a já už v životě nenajdu. Tak a teď to zkusím na ty linky. Drží to zatím? Tak a teď to zkusím malinko zatáhnout. Hustý. Fakt to drží. Doufám, že to bude držet i na oku, že to bude dostatečně silný. Dám si nejprve základní linku, protože asi se bojím riskovat to, že si dám tyhle linky přímo k očím. Chápete? Takže já jdu teďka obtáhnout ty svoje linky tady touhle. Zdá se, že to drží. Samozřejmě bylo by určitě lepší, kdyby to nebylo na ty moje linky. A jak říkám, mám strach a cítím se jistě, i když je pod tím ještě něco. Ale drží to. Skvělý. A já si dokonce myslím, že určitě takové linky existují i jako od nějakých důvěryhodných značek. To se mi moc líbí. Ten nápad je skvělý. Tak já jdu ještě na druhý oko. Nejsem si teda úplně jistá, jestli by to drželo s nějakými většími řasami, ale na takovýhle drobný je to skvělý. Nádhera.
Dnešní vychytávky se mi celkem dost líbí. Super. Věřím tomu, že mít klidně jenom fakt takovýhle decentní řasy nebo jen konce řas, tak to vydrží i celý den. Ale nějaký větší řasy už bych nedávala. A vrhneme se na poslední vychytávku a asi na tu nejhustější vychytávku, na kterou se fakt dost těším. A to si vyzkoušíme pihový razítkovač. Nevím, jak líp jsem to měla přeložit. To, jakmile jsem uviděla, to jsem musela mít. No vy víte, že miluju pihy a já, ačkoliv jemně pihy mám, tak většinou mi přes make-up vidět nejdou, tak si je ráda dokresluju, protože mám ráda, když ten make-up není takový jako úplně plochej a až moc jakoby dokonalej. No a takováhle věcička mě zkrátka okouzlila. Máme tady samotný produkt a tady takovouhle pitominku. Razítko. Já věřím, že i když asi ten samotný produkt používat nebudu, tak věřím, že tady tomuhle určitě využití najdu. Vzala jsem si odstín 2. Vím, že bylo celkem dost všechno vyprodaný. Dost těžko se mi scháněl nějaký rozumný odstín. Vím, že tam byly třeba růžový, zlatý a tak dále, ale já jsem chtěla jakoby klasiku. My si máme vzít tady tento kartáček, razítkovač, a do tohoto ponořit. A jednoduše na sebe otisknout. Je to zajímavý. Já bych potřebovala, aby to bylo ještě menší. Nápad se mi líbí velmi, ale jsou tam až moc velký mezírky. Ale líbí se mi to. Ale když budu ťupkat jenom tak těma okrajema, tak by se to možná dalo. Teď téhle vychytávce mám opravdu jedinou výtku a to tu, že to není menší, to je všechno. Když by to bylo menší, tak zbožňuju to. Líbí se mi to. I ten odstín je celkem v pohodě. No a to by bylo pro tyhle vychytávky vše. Za sebe teda musím říct, že jsem s dnešními vychytávkami opravdu spokojená. Nebylo nic úplně extrémně hroznýho. V podstatě jo, jediný, co bylo fakt jako divný, tak je tady tahle blbost. Ale jinak to stalo fakt jako za to. Na to, že to je make-up a vychytávky z AliExpressu, tak já jsem nadmíru spokojená a nic mě dneska nerozčílilo. Nádhera. Já doufám, že vás video bavilo, že se vám líbilo. Určitě mi do komentářů napište, která vychytávka vás okouzla nejvíce. Mě rozhodně to razítko na pihy. A ještě ta fixa na obočí. Ta je taky dost dobrá. Nezapomeňte mě se na mém Instagramu a mějte se krásně. Vaše Evžu.